Dobrý den. Máme tady další vlog. Váha klesla, skoro už na stejnou váhu, kterou jsem měl před cukrováním, před Itálií. Je 9 dnů vlastně po závodech a to znamená, že je potřeba doplnit karbohydráty. Lehkej šlofik spadnul a rozhodl jsem se o 12:30 přiřídit se ještě na krevní testy. Je 5 týdnů do závodu, takže týden od těch posledních. Nakonec jsem se rozhodl, že Rumunsko vynechám, že stejně jakoby mám málo svalu a dopadlo by to blbě, takže takhle stačí, že dopadlo blbě jenom jedny závody navíc a je to v Česku, takže to EVOS ještě probnu, no. Je to sice dlouhý, ale za to už náročný spíš, no. Ještě potřebovalo dneska víc jídla. Se budu soustředit na cestu a to. No tak půl hodina, abych to stihl zaparkovat a podrobit se krevním odběrům. Mám v sobě tak půl gramu kofeinu už dneska. Trošku křeče a trošku sušák. Tady když začnu prostě sachry, tak ten sušák, no. Že sacharidy prostě se chcou úplně plnit do těch svalů a táhá to vodu, že jo, na sebe. To je jasný. Jinak jsem si asi skřípl nějaký nerv v zádech. V místě, kde mě ty záda teda bolí už dlouhodobě a teďka je to, jak se říká, už hodně na hraně. Nemoc se stále drží od posledního videa, který se dělalo předevčírem, myslím. Ne, to už jsou 3 dny. Ne, prdlajs. Ne, to jsou to 2 dny. Já jsem tak produktivní, že už mi to přijde. Krása se na ně cítím. Vůbec. Minulý odběr je externí bolest na modřina a dneska? Nic. Dneska jsem ušetřil 40 korun na parkovním. Hodil jsem to tady prostě tam na prase. Budeš mi to? Jo, no. Copyright. Jaký copyright tam budu mít? No tak za tu hudbu tady. Chci to ani slyšet. Musím si to přidržovat. Ježko, vydrž. Minule byla pěkná borůvka. Nebudu mi copyright save posílat. Jsem se zadýchal, tyba. No tak jsem zvládl na výsledky, to je trošku jako ruská ruleta někdy. Byl jsem předtím, myslím, 4 týdny do závodu nebo 5 a teďka jsem šel týden po závodech, protože po těch závodech, jak se odvodňuje potom, tak ten týden zrovna těch pár dnů potom jsou trošku ty žile rozbředly. Takže jsem šel po tom týdnu, ne, tak jsem cítil, že je to, jak se říká, příhodné. Tak, akorát čas na další jídlo, dalších 250 gramů karbohydrátů. No a potom budu už předtréninkové jídlo a dneska mám přední stehna. Takže zkusím natočit nějaké záběry z tohoto počínání. Takže jídlo 2. 250 sacharidů. Rýžové těstoviny s trochou masa, 200 gramů. Kašovina s banánem a medem. Tuky 0. Tak, máme čas dalšího jídla. A teda předtím tady... Můžu ukázat, jo. To jsou boty, teda jsem nosil do cvičení, dojebal jsem to na výponech na lítka. Jo, nebo že jsem těžce zainvestoval. Koupil jsem si tady novou cvičební obuv. Jo. Tak snad. Teďka jdeme teda tady ukázat moje předtréninkové jídlo. Tak kilo a půl. Vždycky jak tam dám ten izolát, tak je to jak voda. Takže to je 300 gramů kaše,
rýžové a aloe, izolát, 150 gram banánu, jo, nejaký lesní plody, med, nejakých 300 sacharidů, a potom teda ešte musieť po ceste sieť do Alzy, reklamovať ten mikrofon, ktorý mi nefunguje, ale neviem, kde to je. Jo. Tady. Takže budu to muset reklamovat a budu doufat, že mi dají to nějaký nový kus a bude to šlapat, no. Že na tom posledním videu prej ten zvuk byl jako horší. Takže ten mikrofon se bude hodit, no. A ještě co jsem chtěl říct. No teda blbá věc je ta, že jsem si nějak skřípl něco na zádech. A fakt nevím, jako, v jaké poloze mám být, takže jsem se to rozválil, ale to asi nějaký nerv, takže mě to táhá, furt mám tendenci se nějak kroutit, no. Uvidíme na těch nohách. Schutí do toho, půjde hotovo. To je fakt těžký, to schválně zvážím. Schválně to zvážím, ne? Ale něco má krabička samozřejmě. Nejhorší váha byla toto. To prostě nefunguje většině. Ani nemám ešte tým. Kilo a půl, no. Předíš tam krabičku. Pěkná porce potěšení. To bude průtrž mrače na záchodě. Zase mi rozjeli ty průdušky, nejsem furt zdravej, ale odjel jsem, co se dalo, trénink jste viděli. Mám v sobě nějakých 850 sacharidů, měl jsem tam ještě 290 gramů sacharu intra s nějakýma aminama, kreatinem, soli. A teďka pojedu do domu a budu mít dalších zhruba 300 gramů sacharidů, takže 850, 300. Pak mám ještě dvě další, dva dvě dám dalších 500, takže nějaký 800 ještě dám, což by mělo být celkem 1650 gramů sacharu, uvidíme, jo. Těch 15 určitě padne. No, co dál, no, tak... jsem rád, že tady v novým fitku jsou Alkeny. Musím se samozřejmě zaměřit hlavně na zlepšení těch nohou, té hmoty na nohou, abych mohl se posouvat v tom žebříčku výš. Po tréninku jídlo. Povedla se mi konzistence. Jako hustší. 300 gramů kaše, zase kombinace rýžová a jahlová. 150 gramů banán, 30 gramů med, 2 gramy soli asi a z kořice. Je zhruba z nějakých 300 sacharů, pokud se nepletu.
bielkovín tam z izolátu, 2,40. No. Takže dobrou chuť. Trava. Už mám jesť, to je neuvěřitelné. 200 gramů rýže s okurkem. A tady mám bramborovou kaši s kuřecími prsními řízky. Krutými teda. Jdeme do toho. Tak mám tady Nesquik 150 gramů. 150 gramů skyru. A to budu mít ještě jednou takovou porci. Plus nějaké banány. To je poslední jídlo. A celkově to je 17 sacharidů. Tak, chycený. První miska snězená, tady druhá. 150 gramů cereálí, Nesquiku. 100 pare skýr, potom med a potom. Takže tady máme tak asi o 50-60 sacharidů ještě víc než původně. Ta celkově to je nějaké 17, si myslím. Možná trochu přes. Přes 17 sacharů. On sladký jak ráno. Eyes on the prize and never take them off it. Marginalize every win and learn from the losses. This game is risk and reward, but I'm never weary in war. I'm unorthodox, my rapport with the craft is crass and incredible. Autobiographical lines, they more than legible. Pushing on this underground railroad.